Lidi, teďka jsem na hřišti na schodech. A jo, a za chvíli, a teďka si ukážeme, jak se točit. Točit se tady, na tomhle kolotoči. Na tom kolotoči tady tam. Tak jdeme. Počkat, já to půjdu. Už jsem tady dole a teďka takhle ještě ten kolotoč, sedneš si a roztočíš se takhle buď nohou a takhle ji natáhneš, protože tím se rozhodí. A teď se jdu ještě zhodnout a pak musíme jít domů. Pak musíme jít domů a já se teď musím zhoupnout. Tak jo, jdeme se zhoupnout. Tady se houpeš a pokrčuješ nohy, natahuješ a já vám natočím, jak jdu domů. Ahoj.